Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes první díl v roce 2023, jinak celkově 52. díl. Pro rok 2023 vám přeju hodně štěstí, zdraví, pohody, radosti a dobré nálady, ke které se pokusím přispět i těmito svými díly a tímto svým pořadem. Jinak dnes to bude o boji s dezinformacemi. Dále vám nabídnu, co všechno se změní pro spotřebitele v tomto roce, tedy v roce 2023. Pokud jde o politickou hyperkorektnost, tak vám představím nekorektní obraz, nekorektní film, to budete velmi překvapení, a zelené šílenství. Jinak připomínám, že tento čtvrtek 5. ledna od 8 hodin večer bude v pořadí druhý živák. Opět mi můžete posílat otázky, které nazvete tím slovem živák, velkými písmeny a umístíte je pod toto video do diskuse. Tak a my jdeme hned na to. Minulý rok jsem končil aktuálním děním v Praze, kde jsme doposud nezvolili nového primátora. To i nadále pokračuje, nicméně mezi vánočními svátky se v tomto ohledu nic nového neodehrálo, takže tady žádnou novou informaci pro vás mít nebudu. V této rubrice se tedy budu věnovat zejména tedy boji s dezinformacemi, takzvanému boji s dezinformacemi, já to nazývám cenzurou. A ještě než na to narazím, tak tady mám pro vás pár obrázků na jiná aktuální témata, tak jak já jsem je zachytil na sociálních sítích, nebo jak jste mi je posílali do mailu. První prezidentské volby, ty jsou všude přítomné, tak tomu se asi nevyhnu. Takže tady uvidíte obrázek Danuši Nerudové, která říká a přemýšlí si, milost André Babišovi nedám, ale doktorát bych mohla. Což je narážka na tu kauzu, která se děje, pokud jde o, pokud jde o vysokou školu, kde ona byla rektorka, kde se nyní ukazuje, že tam byli nějací rychlostudenti, kde se nějakým způsobem, asi zřejmě, kšeftovalo s těmi tituly. A podobně. Takže prosím, pokud jde o prezidentské volby, posílejte mi různé obrázky. Já se k tomu určitě vrátím v tom příštím a přes příštím týdnu, dokud ty prezidentské volby neskončí a to všemi směry. Je mi to úplně jedno na kohokoliv a uděláme si tady z toho takový mix krásných vtípků na prezidentské kandidáty. Tak, to je jeden obrázek. Druhý. Ten se týká toho, co se dělo na konci loňského roku, kdy byl nedostatek léků, zejména pro děti. Roušky jsme si ušili, svetry jsme si napletli, to by v tom byl čert, abyste si nevyrobili penicilín z nivy. No, tak vidíte, skutečně zase se k tomu vracím, budu se opakovat, ten český humor prostě i v těchto situacích je nezaměnitelný, já jsem za to rád. Mám pocit, že teď už ta situace s, s těmi léky zlepšila. Ptal jsem se jednoho známého, který mimochodem pracuje v, v té továrně, kde se vyrábí ty, ty léky, a ten nedostatek údajně byl dán tím, že vlastně téměř ta veškerá výroba šla odsud, co se udělalo u nás, co se u nás vyrobilo, tak ty léky šly do Rakouska a do Německa, to znamená do, jako export. Jo. Takže neříkám, že to asi je to nějaký subjektivní pohled jedné firmy a jedné továrny, ale o něčem to svědčí mimochodem. Tak a teď už jsme u toho, u té cenzury a hlídání, já tomu říkám, toho jediného správného názoru. Představte si, že vláda chce na boj s dezinformátory dát, nebo do toho boje dát 150 milionů Korun minimálně, jak říkají experti, gestorem by měl být vládní, vládní zmocněnec pro oblast dezinformací Michal Klíma, který by se stal národním gestorem této politiky. Představte si. V plánu je nový zákon, umožňující policii stíhat záměrné šíření dezinformací. No, tady bych připomněl, nerozumím tomu, protože už dneska. Už dneska přece známe ty možnosti, jak se bránit na základě práva. Máme tady pomluvu, máme tady šíření poplašné zprávy a podobně. To znamená, že už dneska jsou ty možnosti, jakým způsobem to řešit. Když to, když to nějaká informace nebo dezinformace nebo nějaké vybízení k násilí, tak když jak si to bude přes čáru, když to překoná nějakou hranici e, únosnosti. E, nerozumím tomu, proč je potřeba vytvářet jako nové e, normy v této věci. Myslím si, že v tom je to úplně e, jasné. E, docela by mě zajímalo, kdo dnes jakoby pozná, co je ta dezinformace. Kdo to pozná? Za mě to vždycky by měl potom o tom rozhodovat nezávislý soud. A to je to dělení moci na zákonodárnou, výkonu a soudní. A ne, že teďka, jako, kdo to jako určí? To nezávislá v uvozovkách média, k tomu se za chvilku dostanu, nebo nějaké neziskové organizace to budou určovat. A kolikrát já jsem vám v tom minulém roce v těch 51 dílech ukázal konkrétní příklady toho, kde dezinformace v nějakém čase se později ukázala jako pravda. A opačně, to, co se prezentovalo jako pravda, bylo později, se ukázalo jako lež nebo, nebo polopravda nebo jako nějaké informace, které se nepotvrdily. To znamená, tohleto, to se, opravdu se v tomhle, nezobte se na mě, vracíme o, o, o 30 let zpátky. Nemluvě tedy o tom, že to je protimluv. Dát 100 milionů nezávislým médiím je protimluv. Že nezávislá média jsou od toho, že jsou nezávislá, zejména na tom, kdo má moc jo, se, hlídací psi demokracie, si říká novináři, že tak oni hlídají ty, co mají moc. Oni nehlídají ty, co nemají moc. Dneska to občas vypadá, že jsou hlídáni, že jsme hlídáni my, co jsme v opozici. My tu moc nemáme a přesto jsme u některých médií pod koratelou my. My jsme jakoby více kontrolováni. A když od té moci dostanete 100 milionů korun, tak jaký asi budete hlídat? Jo, to, to prostě to fakt to nedává smysl. Tak. Ale já jsem tady našel článek, který o tom, o tom píše. Zase odkaz najdete tady pod videem. Experti doporučí podporovat 50 miliony korun ročně neziskové organizace, které se zabývají bojem s dezinformacemi. No a kdo určí, jaké neziskové organizace? A nejsou ty neziskové organizace těmi, kteří občas také šíří nějakou polopravdu, která se jim hodí. To tady opravdu budeme dávat peníze daňových poplatníků, aby někdo ty daňové poplatníky kontroloval? Přece doprčit, od toho tady máme soud, od toho to tady máme prostě nějaké jasné postupy. A jak jsem řekl, už dneska, už dneska, eh, paragrafy eh, znají ty případy, když někdo někoho pomlouvá, o někom lže, když šíří, vybízí k násilí, k xenofobii, k rasismu. To přece. Tak dál, 100 milionů korun ročně by pak měla dostávat nezávislá média. Kdo to určí? Co je to nezávislé médium? Na kom nezávislé? Jako na, na, na majiteli? Nebo, ne, nebo budeme to dělat podle vlastníku těch médií? Nebo podle toho, co píší? Kdo to bude vybírat? Kam těch 100 milionů se pošle? Já tomu nerozumím. A když tam pošlu těch 100 milionů, tak už, jak jsem řekl před chvilkou, už přestává být to médium nezávislé. Protože si neumím představit, že bude kritizovat někoho, od koho mu přijde docela nemalá částka na provoz takového e, média. Tak. E, takže 100 milionů pro nezávislá média, která v boji s fake news pomohou. Považuji pomoc profesionálním spravodajským a nezávislým médiím v této oblasti za velmi důležitou. Navíc poslední rána pro média byla novelizace autorského zákona, kdy tito vydavatelé přišli o peníze od Google, říká pan Klíma. No, bylo by také se dobře podívat, kdo tam jaký pozměvací návrh v této oblasti načetl, pokud je o ten, o ten Google. Za mě, já si myslím, zásadně nesouhlasím, jak říkám, vracíme se o desítky let zpět. Stále se vyhýbáme tomu slovu cenzura, za mě to je cenzura a budu do zblbnutí připomínat, Krásnou větu z seriálu Jistě, pane ministře, který se točil mezi roky, tuším, 81 a 83, takže je 40 let starý seriál, který to popisuje docela přesně. Cenzura je relikt totalit. My jsme se jenom demokraticky rozhodli něco nezveřejnit. Nebo můžeme demokraticky jsme se rozhodli něco zveřejnit, jo? ale je to vlastně jako narůžovo, namalované a popsané to, co vlastně ta cenzura ve skutečnosti znamená. A to je tohle. Za mě ne. S tím souvisí poslední informace, kterou jsem tady zaznamenal, článek v Echu 24, kde my tedy zatím o tom takhle jakoby mluvíme, slovu cenzura se vyhýbáme, byť už obsahově to k tomu směřuje, zatímco v Americe tam už, tam už to říkají na rovinu, kdy kdy náměstkyně ministra zdravotnictví a sociální služeb Rachel Levinová vyzývá velké technologické společnosti, aby cenzurovaly dezinformace v uvozovkách o transgender péči o děti na internetu. Tam už to prostě takhle rovnou e, jako sdělila e, paní náměstkyně úplně na rovinu. Tak já tomu rozumím, protože oni tu cenzuru si jako my v těch 40 letech totality nezažili. Jo, takže tam možná na to nejsou tak hákliví. U nás jsme na to citliví, proto to slovo cenzura nezazní, ale v zásadě k tomu to víceméně, víceméně směřuje. A jak jsem řekl, jednou to je o covidu, po druhé o konfliktu na Ukrajině, po třetí to bude o kritice, kdy to vidíme o kritice této vlády. Kdo kritizuje tuto vládu, tak je pro ruský třeba. Jo, to je takový to nejčastější pro ruský šváb. Nebo filcka, nebo něco podobného. To znamená, že ono už to k tomu směřuje, směřuje dneska. Za mě velmi nebezpečný trend, takže raději půjdeme na další rubriku, a tou je ochrana spotřebitele. V této rubrice jsem si pro vás připravil pouze dvě věci, a to je novinky které nás čekají v roce 2023, s tím, že já to projedu velmi rychle, ale vy si můžete rozkliknout ten odkaz na článek na měšci, kde najdete všechny ty změny. A druhá věc se týká neplatných bankovek, které ještě někteří z nás máme ve svých peněženkách. Jinak všechny ostatní věci, které se týkají ochrany spotřebitele, spotřebitelského práva, všechno, co se mění, děje, na co jsem narazil za poslední tři týdny, tak uvidíte v těch následujících týdnech. Tak, jdeme na ty změny od nového roku. Já to jenom prolítnu. Zvýší se minimální mzda o 1100 korun i nejnižší hodinová mzda, která bude činit 103 korun 80. Kč. Poté další změny se týkají slevy na pojistném pro zranitelné skupiny zaměstnanců zákaz výpovědi na otcovské dovolené a v karanténě. Tak, já to takhle jako rychle prolítnu a říkám, dejte si čas, klikněte si na ten článek, kde to je krásně, krásně rozdělené. Náhrada příjmu v prvních 14 dnech pracovní neschopnosti, tak se zase zvyšují ty redukční hranice. Ten, kdo nikdy onemocněl, tak ví, o čem mluvím. Je to o pár korun, ale je to docela, je to docela důležité. Zvyšuje se, jak už jsem tady říkal i minule, tuším, nezabavitelná částka nebo nezabavitelné minimum pro dlužníky. Daně, limit pro DPH se zvýšil z 1 milionu na 2 miliony, kdy se musíte přihlásit k DPH. Existuje nová podoba paušální daně, kde jsou různá pásma, první tři pásma, zase kdo je OSVČ, tak to bude znát. První pásmo 6208 měsíčně, druhé pásmo 16 000, třetí pásmo 26 000 měsíčně. Tak, bude se připravovat opět milostivé léto, já bych to tak nenazýval, už jsme se tady o tom bavili, na daňové dluhy, to je jakoby na, na ty exekuce, které vůči nám. Mají zase stále veřejnoprávní subjekty, ale které nevymáhají soukromí soudní exekutoři, ale třeba vymáhá to celní úřad nebo daňová zpráva. Mělo by to být od 1. července do konce listopadu. Tak, pak se budou se zdražovat tabákové výrobky, zvyšovat se bude minimální záloha na sociální a zdravotní pojištění. Takže minimální záloha na důchodové pojištění pro roce 2023 u hlavní činnosti vzrostla na 2944 korun, u vedlejší činnosti na 1178. Tak, těch věcí, dávek, životní, existenční minimum, příspěvky na bydlení, různé výpočty, přídavky na děti a tak dále, a tak dále je toho, je toho spousta, jenom prostě vězte, že od, to, od prvního, někdy je to od prvního, někdy třeba od 6. ledna, někdy od nějakého dalšího dat, datumu data, tak že se toho mění docela, že se toho mění docela dost. Poprosím vás v tomto tom být jako důsledný a důkladný, projděte si ten článek na měšci tady dole pod článkem. Druhá věc v této rubrice, lidé mají stále v peněženkách bankovky, které už neplatí a to v hodnotě stovka, dvoustovka, pětistovka, tisícovka a, dvoutisícovka, které byly vydané v roce mezi lety 1995 až 99. Do poloviny roku 2024 je možné je bezplatně, jo, bezplatně vyměnit v kterékoliv bance. Jo, tam, kde berou hotovo, samozřejmě. E, takže tam je to možné vyměnit, takže se toho nebojte. Je možné, že obchodník vám tu bankovku neveme. Pokud by ji vzal, už ji nesmí zase vrátit do oběhu. Ale je klidně možné, že už ji neveme. Jo? Takže nezapomeňte bankovky, kde uvidíte, že jsou vydané mezi roky 95 a 1999. Podívejte se do svých peněženek, pokud tam nějakou takovou máte tak se nebojte a běžte si to vyměnit do banky a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Jak jsem už slíbil v politické hyperkorektnosti, nekorektní film, nekorektní obraz a zelené šílenství narazilo. Abych tak dodal, zelené šílenství narazilo. Tak, začnu tím jakoby údajně nekorektním eh, filmem, to vás překvapí. Láska nebeská, kterou asi všichni máme rádi, rádi se na to díváme o Vánocích. Režisér, představte si, a já nevím, jestli on to má, jestli to řekl sám od sebe, nebo je pod nějakým tlakem té dnešní, takové té progresivistické, hyperkorektní doby, tak on prohlásil, že lituje, že film není dostatečně inkluzivní. Jo? Že není, jako jiný, já tomu fakt jako nerozumím, že zrovna Jestli nějaký film je takový rozmanitý, různorodý eh, a ukazuje nám eh, vlastně tu společnost eh, ze všech úhlů pohledů, eh, jsou tam různé příběhy eh, s různými lidmi, eh, tak, eh, tak je to právě láska nebeská, jestli si na to vzpomenete. Jo? Ať už z hlediska, nevím, jak to vzít, rasy, jazyku, eh, barvy, pleť, já, já fakt nevím. A přesto Richard Curtis, který to režíroval, a mimochodem je to 20 let, starý film roku 2003, tak on říká, že chci říct, že v tom filmu jsou různé věci, třeba nedostatek rozmanitosti to já tam teda moc nevnímám, kvůli tomu se cítím nepříjemně a trochu hloupě řekl s tím, že hlavní postavy jsou ve směs bílé rasy. Tak, a už jsme u toho. No, tak nevím, za prvé, já se na to dívám optikou toho, kdy se to točilo. Točilo se to v roce 2023. Když se podíváte třeba, nevím, typicky na můj oblíbený poslední scout, třeba film, tak ty dialogy, které se tam vedou, tak už dneska pravděpodobně by se takovýhle film nenatočil. Protože by byli autoři obviněni z rasismu. Evidentně. Jo? Takže, za mě je to smutný výsledek, já s tím nesouhlasím. Ale když už bych to kritizoval, tak se určitě nebudu na to dívat optikou roku 2023 na film natočený v roce 2003, nebo v roce 95, nebo v roce 85 a podobně. To prostě, to je e, za mě, e, jak říkám, jako nevím, nevím co je, e, co ho vedlo toho režiséra k tomu, e, za mě ten film je, je pohodový, dobrý, právě že rozmanitý, až, až, až. Nevím, jak jako ještě víc jako, toho, jako rozkošatit v tomhle slova smyslu. To už by pak působilo na mě uměle. Jdeme dál. Představte si, na Leidenské univerzitě v Nizozemsku na základě stížností studentů sundali obraz znázorňující muže ze správní rady kouřící doutníky což mimochodem to je moje jediná neřest. Já, jak víte, nepiju alkohol, jsem abstinent a nekouřím cigarety, ale doutníky mám rád. Tak, takže pro ně e, jim to vadilo, že jsou tam jednak samý muži, když se podíváte na ten obrázek, e, respektive na ten obraz, e, a jednak kouří. Takže samý muži a kouří. Takže asi propagace kouření, e, což je teda pro dnešní hyperkorektní dobu smrtelná kombinace. A zase, a, a to, to je vlastně dneska takové pojítko tohoto tématu, a zase se na to díváme na tento obraz, namalovaný v nějaké době dnešní optikou. No, po měsíci na malbu pověsili zpátky se slovy, že se jedná o kulturní dědictví, které patří k historii školy. Nicméně není to zachráněno úplně, o osudu obrazu nakonec rozhoduje nově zvolená komise. Takže si představte, mi mi to přijde celý absurdní. Jako já jsem původně myslel, že tahle ta rubrika, politická hyperkorektnost, v zásadě zanikne. Zanikne. Tím, jak tady byl covid, měli jsme úplně jiné starosti, je válka na Ukrajině, máme jiné starosti, máte extrémní nárůsty cen, naopak pokles reálných mest. Jo? Nežijeme teďka v ekonomicky dobré, v dobrém období, tak jsem měl pocit, že tyhle ty věci, které vycházejí z doby, kdy nás, jak jsem říkal, pálí dobré bydlo, máme se moc dobře, tak se vymyšlí takovéhle věci, tak jsem myslel, že teď na to není čas, prostor, nálada. No a vidíte, a, a mílil jsem se. Mílil jsem se, protože už teď mám připravené další minimálně tři věci na, na příští týden. Už mi to dneska nevešlo, bylo by to zase hrozně dlouhý díl. Vůbec by mě nenapadlo, že v dnešní době prostě budou studenti řešit tuhle tu věc a že kvůli tomu, jestli nějaký obraz bude nebo nebude, který tam je desítky let, tak to bude řešit, tak to bude řešit komise. Komise se sejde, aby se domluvili, teda, jakým, způsobem, jakým způsobem s tím obrazem dál naložit. Neuvěřitelný. Poslední věc. Poslední věc že některé věci, a jsme zase zpátky možná u toho prvního tématu, co je informace, dezinformace, jak se to vyvíjí, ekologové otočili, bioplasty jsou možná větší problém než plasty. Jo, takže tady se bojovalo proti plastům, že planeta je zamořená plasty a že se, e, že se musí dát přednost bioplastům. Musí se to nahrazovat. Bioplasty se vyrábějí třeba z kukuřice, z brambor, z, z třtiny. Tak a nakonec se teďka zjistilo, že to může být docela problém. Tady odborníci říkají, od plastu je nerozeznáte. No, to, ono to právě nikdy taková ta náhrada, že vlastně nepozna, to, že to nepoznáte, ale v tom byl jakoby ten benefit, že jo. Tak a tady píše e, odbornice, vezměte si dva kelímky, Spotřebitel není rozlišit, co je a co není bioplast. A co s bioplastem dělat. Protože ten bioplast pak to nedáte do té žluté e, popelnice. Když se dá do žluté popelnice, kontaminuje, jo, tzn není to plást, je to bioplast a vy ho dáte do žlutý popelnice, kontaminuje recyklační procesy. Existuje stovky druhů bioplastů, které se navíc někdy vyskytují v kombinaci s jinými materiály a pro spotřebitele chybí jasné označení, jak s výrobkem potom, když ho vyhazujete, naložit. Tak, myslím si, že podobně to takhle je i s brčkem. Tady jsem přece, mám pocit, hned na začátku minulý rok ukazoval, že jak se tady bojujeme proti plastům, Tak se ruší plastové brčko, tak se vyrábí papírové a je schované v takovém plastovém obalu. To mi přišlo úplně jako úsměvný. Ten, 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 to papírové brčko se v té vodě často rozloží, nedá se to pít. Takže to jsou takové ty právě věci, které, kdybyste si dovolili na začátku kritizovat, tak byste byli tutově označeni jako dezinformátoři, kteří se brání tomu modernímu vývoji a kterým nevadí že se naše planeta poškozuje. No a vidíte, a potom to vlastně uznají počasé, že, že to není černobílé, že to není černobílé. Tak to uznají i e, samotní ekologové nebo odborníci. Tak, takže to byly e, tyhle, tyhle ty tři, e, řekněme, nekorektní nebo hyperkorektní věci a my jdeme na dvojí metr. a jak se nám ty rubriky krásně propojují, tak vlastně to, co já vám teďka ukážu v tom dvojí metru, by klidně mohlo spadat i pod tu politickou hyperkorektnost. Co mě zaujalo, a ono už to bylo někdy v prosinci dřív, bylo, že si někteří, tady v tomto případě zelení, ale i další aktivisté stěžovali na kampaň agrární komory, kterou podpořilo ministerstvo zemědělství 3,7 miliony korun. A tady se propagovalo, teďka to uvidíte přes země, propagovalo se jezení masa. Jo, ten titulek je se masožravec a nestydím se za to. No a teď se tam, tam vidíte takovou jakoby infografiku, najdete rozdíl mezi výrobou hovězího burgeru a, a veganskýho veganského burgeru. Jo, vidíte takhle ten obrázek, můžete si to zastavit. Nejsem na to expert ani odborník, nevím do jaké míry je to pravdivé nebo ne, to já tady hodnotit nebudu. Mě zaujala ta ostrá kritika ministerstva, vidíte, to jsem opoziční politik, takže bych se k tomu mohl přidat, ostrá kritika, protože ministerstva obecně a jiné úřady podporují různé kampaně různé kampaně. A aktivistům, když jim to povůli, tak jim to jako nevadí. Jo? Tady logicky samozřejmě, protože ti aktivisté bojují proti masu, jsou to vegetariáni, tady byla velká debata, já se k tomu určitě dostanu v živáku, tam se k tomu chci vrátit, ohledně kapra o Vánocích. Jo? Takže, ale oni bojují jo? Proti, proti jezení masa. A najednou ministerstvo na jednu ze mnoha kampaní dává 3,7 milionu korun, a najednou je to předmětem kritiky. E, ta kampaň agrární komory Žeru maso to je docela jako drsný. Jsem masožravec, nesídím se za to. E, e, tak vlastně ministerstvo zemědělství e, tam píše, že cílem bylo v tomto případě zvýšení pozitivního vnímání chovu hospodářských zvířat a prop propagace zemědělství. Může se nám to líbit, nemusí. Za mě je to dvojí metr, protože buď tedy podpora, dotace ze státního rozpočtu na různé kampaně nebude na žádné, anebo bude vlastně jakoby na všechny, když to takhle řeknu. Jo? Ale protestuju jako proti tomu doslova, aby to vlastně byli aktivisté, kteří budou určovat, na co se teda ty peníze budou posílat nebo ne. Pokud a oni na to mají právo si stěžovat, mají na to právo definovat ty své priority. Nechť kandidují ve volbách, nechť ty volby vyhrají, nechť obsadí ministerstvo životního prostředí, zemědělství a podobně, a dávají to na e, propagaci e, vegetariánství. Jo, v pořádku. Vyhráli volby s touto myšlenkou a podobně. Ale e, tímhle tím způsobem, to znamená nejít do toho politického utkání, a vlastně takhle jenom aktivisticky spoza rohu říkat, na tohle to přispějte, peníze na poplatníků, ale na tohle nesmíte. Ne, to vždycky musí být politické rozhodnutí. protože ty politici za to nesou odpovědnost, oni se spovídají těm lidem, ne ty, ti aktivisté. Takže proto mě tohle to vadí a to si tady přiznám, že jsem do svých, tuším, 14-15 let maso nejedl. To si se mnou máma užila hrozně, to takové přiznání tady. Teďka si ho dám. Není to tak, že by ho úplně vyhledával, ale já jsem ho fakt jako do 15 nejedl, jo. Takže, ale já to se snažím ty věci tady nehodnotit podle toho, jaký k nimi ním, k mám vztah já. Víte, že jsem abstinent. A přesto jsem hlasoval pro určitou toleranci alkoholů pro vodáky. nevadila by mi ani u cyklistů, protože to je nějaký přirozený. Nechci těm lidem tady lajnovat ten život. A stejně tak nechci, aby ho někdo lajnoval. Tuhle tu kampaň ať daňoví poplatníci zaplatěj a tuhle tu nesměj. Takže tohle to mi vadí, za mě dvojí metr a my jdeme na poslední rubriku. No a v klasické poslední rubrice mám pro vás dva komentáře. Ten jeden reaguje na můj tweet, kdy jsem si dovolil Retvítnout video z Paříže, kde byly takové celkem násilné protesty o Vánocích, poté tam byly zavražděni tři, tři kurdové, to pro kontext je potřeba říct. Ani to ovšem neomlouvá, že tam byly násilné protesty, že se zapalovaly auta, útočilo se na policii a podobně. A já jsem napsal, to vidíte, Vánoce v Paříži. Já jsem napsal žádné hodnocení. Vánoce v Paříži a takový smutný emotikon. A do toho mi Matěj starosta z tetíná, napsal, tak je to pravda, zase do kampaně vytáhnete uprchlíky. A já myslel, že tohle už žádný politik v téhle době neudělá. Pletl jsem se, sekta ano nemá dno. Vidíte, to je neuvěřitelný. A proto já jsem to sem zařadil. To je neskutečný. <kým> Takže já umístím Skutečné video ze skutečné Paříže, ze skutečných násilností, které se tam odehrávají na ulici. A podle Matěje je to kampaň, je to o uprchlících, psal jsem, že něco o uprchlících, je to kampaň, já jsem to někde jako, <coughs> já jsem to sponzoroval. Pletl jsem se, ne, ne, sekta Ano nemá dno. Už tam je zase nějaká narážka na Ano, já jsem tam o Ano vůbec nemluvil, sekta, urážení a podobně. Já jsem si pak psal s ním dál, pod tím tweetem. On řekl, že se nám neuvedl kontext, že předtím došlo k zabití e, těch tří Kurdů. <těm> ano, to je pravda, ale přece ani co není omluva, protože v této logice teda, když nějaký třeba muslimský terorista někde někoho zabije nebo najel ve Francii autem do lidí, tak potom, když třeba naopak zase křesťani budou takhle převracet auta, tak my budeme říkat, je to v pořádku? Budeme to takhle tímhle s omlouvat? Ne. To by přece všichni by říkali, že násilí plodí násilí. Princip kolektivní viny a tak dále. Co s tím mají ostatní společného? Přece takhle se nedá reagovat a nemůže to být omluva. Respektive nemůže to být v jednom případě omluva, a, ale v druhém nikoliv. Proto jsme zase by jsme byli u dvojího metru, který se nechci tahat za každou cenu. Ale že prostě vydáte skutečné video a hned je to útok na uprchlíky. Ale kdyby takhle převraceli auta, já nevím, fanoušci po fotbalu, tak už je to v pořádku. Já jsem myslel, že když to je, když to je skutečně existující problém, že se o něm může psát. Jak bychom se s tím popasovali? Zase jsme u zpátky u toho prvního tématu. Dezinformace, polopravdy. Co, je, co z toho, kdo je napsal polopravdu? Já nebo pan starosta? Já jsem jenom retweetnul, dokonce bez komentáře. To jsem tam klidně mohl e, něco ostrýho napsat. E, Vánoce v Paříži. A je to pravdivé video. A on byl ten kdo bojuje proti dezinformacím, ale sám jí tam na několika místech dal. Že vytahuju uprchlíky, vůbec se nevytahuju. Mě prostě, vadí, mě prostě vadí zapalování aut a je mi úplně jedno, kdo to v té chvíli dělá. A dal bych tam to video, jak by to dělal dokoliv. To je právě to nepochopení. On vytahuje, že to je kampaň, on vytahuje sekta, ano. Takže to je pro mě jako nepřijatelný, já to udělám furt, a tady je vidět, že to je úplně obráceně. Že to je úplně obráceně. Druhý komentář, můj oblíbený, Dan Přibáň, a tím nám krásně jakoby zakončí to dnešní téma, které je od začátku do konce bojem proti dezinformacím, údajným tedy, a cenzura. On píše, nebo napsal tweet, 30.12. vidíte. Chcete zjistit, kdo má blízko k šíření dezinformací? Podívejte se, jak reaguje na vládní snahy o omezení jejich šíření. V podstatě čistá přímá úměra. Čím více lží a dezinfa dotyčný šíří, tím více řve o cenzuře. Spolehlivý ukazatel. No, tak to vidíte, ten díl se nám krásně propojil, ukončil vlastně, protože podle Dana Přibáně v tom případě já e, jsem ten největší šířitel dezinformací, protože jsem dneska o cenzurě už mluvil xkrát, nevím kolikrát jsem to slovo použil, pětkrát, možná nevím. Klidně to použiju znova pětkrát, e, protože takhle ta přímá uměna absolutně samozřejmě nefunguje. Protože ať on mi řekne jedinou dezinformaci, kterou jsem sdělil, jo, žádnou, takhle to přece nefunguje. To, že člověk, to je při, rozumíte, vy už dostává, my už se dostáváme, my už se dostáváme, my se zacyklujeme, my se dostáváme do absurdní situace. Kdo kritizuje vládní snahu omezení šíření dezinformací? Kdo to určí? Už jsme tady dneska měli dvě témata, že to, co byla dezinformace, se dneska posouvá a nakonec se ukazuje, že to je pravda. Kdo to určí? Tak když někdo reaguje, kritizuje vládní snahu, tak už je šířitel dezinformace. Takže vy vlastně, když bych pokračoval v té myšlence na přibáně. tak vlastně dnešní vláda je nekritizovatelná. A dostáváme se před rok 89, protože kdo ji kritizuje, tak vlastně e, chce šířit dezinformace a brání se rozumné snaze o jejich omezení. Jo, to je ta zkratka. To přece není možný, aby to ten člověk myslel jako vážně. Fajn, střih, takže tady pak bude vláda někoho, koho Dan Přibáň nevolil, aby on to pochopil, aby to pochopil i on, jo, a třeba Andrej Babiš, to je určitě, on je určitě jeho oblíbenec, úvozovkách, a bude dál pokračovat v této snaze, tak bude psát Dan Přibáň to samý? No nebude, protože v té chvíli najednou on bude v, jakoby v ohrožení, On bude v ohrožení. On jenom proto, že to je vláda a politici, které on volil, tak je mu to pochutil. ale takhle se přece nedá e, hodnotit boj s dezinformacemi, cenzura a všechny tyhle ty snahy. Takže za mě tohle je tweet týdne. No a teďka jeden obrázek, který jste mi poslali, ať je to takové veselější. E, tady vidíte e, jednotlivé postavy z toho animovaného seriálu Simpsonovi, a k tomu jsou loga jednotlivých politických stran, tak jak to někdo k tomu připodobnil. No a vidíte, a hnutí ano je u Montgomeryho Barnce, což je, což je, ten bohatý, takový trochu chamtivý, nebo trochu hodně majitel Springfieldské jaderné elektrárny a zároveň šéf, šéf Homera. Simsna. Tak já děkuji za zaslání, zase se můžete zastavit, abyste se podívali, kdo je tam, jaká postava je tam za jednotlivé strany Piráti, ODS, KDU, SPD, komunisti, sociální demokrati, i dokonce volný blok se tam najde. Tak, no, tím se dostávám k úplnému závěru. A tady bych využil toho, co mi přišlo mailem a přijítří mi to krásné, takže nebudu, sice nebudu originální, ale to se tady nedalo nepoužít, abych vám vlastně popřál krásný rok 2023 přes ten recept, který známe, když si jdeme, když si jdeme pro, pro léky, protože tam podle mě v tom je úplně všechno. Takže pro rok 2023 všem. Dobrým lidem hrst lásky, deci víry, lžíci humoru, špetku trpělivosti, pár kapek tolerance, to bychom potřebovali víc než pár kapek, lžičku optimismu, deko pokory, rozdělit na 365 dílů, eh, podávat ozdobené úsměvem. To mně přijde jako krásné přání, nejenom na tento rok. Opět připomínám tento čtvrtek od 8 hodin. Živák, dotazy posílejte s označením živák v diskusi pod tímto dílem. Loučím se s vámi a připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, jak jsem dneska několikrát ukázala. Mějte se moc